Tak jo, tak jsme tady zas. Zpátky. No. Jak jste si možná někteří dneska všimli, přišel update, takže přišlo pár nových věcí, včetně doků. No a jdeme na to, jdeme plnit mise. Mám tady opět zlatou divizi, Mr. Shiny. Hola. A potom samozřejmě tajemný mák Merlin. Zdravím. Tak, a nebudem zdržovat, jedem, než se vás tady nahrne hodně, aby jsme potom mohli dát i třeba kouličky, třeba tak dál. Nechte se překvapit. Tak. No. Já si to dám zatím takhle, protože tady potřebuji něco ještě udělat. Jinak zdravím samozřejmě nové příchozí. Rvaty, čau, čau, čau. Tak, Nakimov, což mám radost. No, doufám, že Venesie už má funkční doplněk, který byl dnešním dnem spuštěn. A jo, funguje to, akorát si to musím potom přebarvit. Tak sestavy týmu fungují, ale musím si to přenastavit barevně, protože je to katastrofa. Tak, jedu k C-čku. Jinak ty doplňky samozřejmě na Halanda můžeš mít za výzkumáky. Můžeš mít vylepšení života a healování a na Venesce ti to přidá smoke dvakrát. To znamená, že jich máš, tam máš myslím tři a potom ještě další dva ti vlastně přidají. No kam letíš ty, troubelíno, vole? Letíš tamhle? Jo, jo. Dobře ho tady hodil, ale... Tak vy jste se rozhodili sami, jo? Jako jeden tam a druhý tam, jo? Hmm. První zásah tento do Citadele, to je fajn. 26 000 do čápa, Eva. No jo, tak osmičku to vždycky udoláš. No jo. Na začátek dobrý bych řekl. No. Ale teď už netrefím vůbec nic. Ale jo. Ty vždycky. Ta republika třeba? Ty vole, on už je tady. Ježíš. Odhalen, jo. To tam bylo tedy hodněkrát, se to dojedou. No a na kimo se vám tam... Jo. Tak jste slyšeli zvuky posílání torpéd. To tam taky obnovili. Ale ne, já jsem chtěl to. Jo, ono mu to spotlo, to dědečko. To je škoda. Mm-hmm.
je ten Ruprecht? Je krásný, jak to, ten zvuk, jak to takový to... Checker. Mm-hmm. On je tady, ty patr. On je tam, ten jubák. Zase mi tam věl ten TD, tu ale. No pěkně. Dneska 40 Adelian na ráno. To snad není možný. Vladivostok kolmo na republiku a zachrání od několika citadel. Který by 100% dostala samozřejmě. Potvorák malej. On nám ujel. Tak pojď, ale. Tak. Vlkoušku, a teď ahoj. Si vás koupím. Všecky. Ahoj a děkuju, děkuju, děkuju. To bolelo, ty vole. Ještě jednou děkuju moc. Ole. Tak Ruprechtíka si nám sundal, jo? No tak já tu nic jiného nemám na střílení, no. Všecko na Ačku. Vladivostok? No, tak užijeme. Jo, smouček.
snad není pravda. Ty vole, chytni to torpo. No proto, vole. Víš toho Vladivostoka? Vidím. Mimo dostřel. Já ho teď už dokončím snad. Jo. A Republika skončí na torpéda. Nebo že by byl rychlejší? Ne. Tak a Nakimov je přesně tam, kde je spotnutý. No, vidím, že to ještě furt nefunguje. Takže to nastavíme a vypneme si ty. Kde to máme zase? Sestavit týmu. Tak ty sestavit týmu ještě furt nefungují. Ty vole, on už to kepnul, jo. Ty vole, já to netrefím. To není pravda. Ostudo. Ty jsi ostuda teda. A když si nabiješ hečka, tak to Olanda trefíš. Já střílím po Nakomova teda. To je větší cíl. No. A ani do toho se netrefím, to je ten problém. Nebo že by? No tak to vyžerte, no. No ne, já nemám ani dost na Fakt náročný teda, jako. Rvaty, to není pravda, to jsem tam poloval tady svíčku. Aha, co mě jako zastavilo teď? Pěkný. No, vidíš to. Ne, abys mi pochválil a dopřál mi dobrou chuť. Ty ještě takhle jako jo. Ale jo. No, vidíte, krása, srdce jása. Tak. Máte i hvězdičky? Nebo ještě ne? Já ty myslíš, to no, tak já mám, že? A Shaney? Já hvězdičku nemám. Nemáš, dobrý, tak je nebudem zkoušet. Když je nemá, to je takový nefér potom. Tak. Jinak samozřejmě vám ukážu ještě vám ukážu, co můžete potkat. Jo, ve hvězdičkách. To je taková celkem ruský superkřižník Novosibirsk. Gany to má 254 a střílí to 14, ale ve vybavení jsem koukal. Je tam ještě urychlení o 12% a na 19 km. To je lepší stalen, ne? Mhm.
odolnost celkem jakž takž, rozložený pancíře taky nebude vůbec k zahození. Citadelka prokletě nízko, ale má ji nad hladinou, takže je to dobrý. Tak. A potom samozřejmě Briťák. Ale ku podivu mu dal jenom 419 gany, jako to jsem se jako divil. A když jsem se díval na ty hečka, jako jenom 48% na zapálení, to jako není bohuví co. 50% teda nemám. Ale to už mám navlajkováno. Takže to je toto. A samozřejmě Specialus. A ještě tady potom samozřejmě ten oblíbený mnoho hráčů si ho oblíbilo. Hej, Harry Potter, servus. Takže No, a je to radar a smoke jako jo, takže tam je opravdu tam je to prostě potvrstvo, no. To maskování je na to, ale jako ten smoke to všechno zachrání a hlavně ty gany jako 3,7 vteřin nabíjení. Takže je to takový smálan, akorát s lepšíma dělostřelstvem. Jo, právě. Takže to je tam takové to, potom, co tady máme ještě. Vydržte vteřinku, já si to jenom... Ups. Jo, takhle, aha. Jo. Samozřejmě nové ponorky a tak dál. No a dostali jsme do testu i West Virginia, ale 44. Ten Jagger, co hrál s náma v bitvě. Potom je tam britský křižník Nottingham. Samozřejmě ponorky nějaký a to, takže to už ukazovat nebudu. Tak, jenom abyste věděli, co vás čeká, nemine. Počkej, ponorky můžou být 11. Zatím ne. To, no, dobrý. To je jenom další větev. Tak, co pak jste si tam... Nic jste si tam nenachystali, já jsem myslel, že už si nachystáte. O, Republika, jo. Tak. No já si s ní teď vydělávám, protože jsem si na ní koupil tu ocelovou kamufláž. A mám na ní ten bonus, že jo, desítkovej. Takže se s ním vydělává úplně krásně. Pěkně. Tak počkej, tak já si dám teda Venésku. Koupíme si teda ten vylepšovaný, ten zdokonalý ten. Tak. Takže máme 5 smouků, sice jsme si malinko upravili spot, ale to nevadí. Tak, vybavení a smoku máme teda 5, výborně. Tak, já si dám teda tu úpravu. Co jinak, Harry, jak bylo v práci? Vitaminy. O, Merlinek opět bude provokovat. Oh. Kolke půjdu, říkám přímo. Jo, takhle. To říkal, když jsem hrál divizi i ze Sixem, člověče. No, ale já, jak mi rozjedu do kepu, tak to je zrovna... Ano, a zrovna musíme chytit noviny a ještě k tomu v ponorkách, no, tak to je prostě úplně... To prostě chcete. Výborná je ta divize D, Montana, Vermont, Ohio. Až se bych chtěl doprava, co? Asi jo, asi to zkusíme, no. Jo.
Víc ostrovů, víc možností se schovat. Tak, tak, tak. Ale ty ponorky ty nám dají tady zabrat, jako jo? S tím počítejte. Tak to bude každá na jedné straně, že jo? Ne, protože oni jsou v grupě, takže budou spolu. Tak ale mělo by to jít naproti nám, ne? Je to zrcadlově. Počkej, oni jedou odpočty, vole. Sláva a Haland. No, to mám radost, jako. Jo, ty cupky. No, právě. Teď na to koukám. No. To zase budou vidět do každé naší lodi, vole, protože budou určitě to. Nemám rád ty odpočty, protože se rozrazují pozice a to je potom o ničem. Ty se můžeš snažit, jak chceš. Svítím. What's this? Zvořit jsem ti tam hodat svou. Nevadí. Ale jde vystřelit na druhou stranu, je to dobrý. Má dedečko asi nějaké trcečku. Proč on hoří? Hoří stále. Jo, jo. Šikovej. Vím, že tady už taky máme další venésku. Vidím, že přidáním... Vlacha šlífa, no. Z druhé strany. Jo, přesně. Tady máme šimu? Jo, jo, to je paráda. Týma dostala, jo? Něco málo. No, ale ne, to je... Tak to jo. Ale je, to samozřejmě, že bude. A bude držet jak... Tak, to Buršan zase hoří. Že on jako jede prostě na popravu, nebo? Jo, jako hele nevadíme to, že? Ať se zdá, tak jemu taky ne. Šima vyjela z kepu, jo? Jo, super. Takže by opravdu dohořel? Pojď a výžer, ne? To čeká na mě. No jasně, je mi to jasný, že to uděláš ty. No, tak to je krásný. No jistě. Tak Vermont to si zapálíme, on couvá? Merlinku, ty vole, ty ses teď po druhý narodil, vole. No jo. já to viděl. Co zapnul buzda jeden. Já to viděl. Thank you.
Ach jo. Takhle neskusem netrefil. Remontoří? Jo jo, ta je tady, potvora. Svítí mě hezky, vole. Naštěstí jsou oba dva ponorkáři na druhé straně, takže... A něco na Bčku, jo? Jo, to je... To bude ta Shima, to bude ta Shima odsaď. To je Shima. Má mě na RPF-ku potvora. Takže ví o mě. Takže mě pošle torpy určitě. A už poslala. Jo a jo. Už to posílala. Škoda, že o mě ví. To je škoda. Už je tady. Tady. Co ty to tam úspěšně teda torpíš? Vidím. Jsem zatím nedal. Ale teď jo, já to vím, Šimo. Hele, tady je. Vyhli se oba dva. Já ji netrefil, jo. Já taky ne. Ach jo. Bacha, už tam jede Haland. Mhm. A bacha na toho Vermonta. Spolu s VNS-kou. No jistě. To teda poslala na mě. Schoř. Ne. Co to dělá do Venésky? Pěkně. To by to chtělo dodělat, i když... Já spíš se snažím toho Vermonta sundat. A já dostanu torpéda. To je škoda. Odšíme. Tak jenom jedno. Díku bacha tady na toho, na tu venesku s tím šlajfnem za tebou. Jo jo jo. Právě na ně čekám, víš. Ježiš, já jsem blízko Ohio. Co si tak nějak nevšiml.
No jasně. Už jsem na dostřel těm ponorkám. Teď dostanu ještě od Haalanda. Tak si mě zaplaví. Ještě mi zasekne torpédo pro jistotu. Tak já končím. Končíš, jo? Já jsem tady v kleštích Ohio, Balo, Thrasher, Haaland a Shima. Jo. Ha, Montana. Tyvo, zase svítím, protože je tady, co? Je tady Shima. Je to Haaland hlavně. No, tak Yama to taky končí, protože dostane všechny torpéda od dvou ponorek. Jejda! Dobře. To jsem ani nečekal, že až tak ho trefím. Ale najel si tam dobře, no. Dívej se, jak se točí. To snad není ani možný, ale... Ale ještě jedný. Ať se vytočí. Ale už se začíná točit. A teď se vytočí zpátky, o co? Zatím jde rovně. A ještě točí víc doleva. A jo, trošku jo, no. To je jedno torpédo dostane, no. Jedno chytlo, no. Tak, a seš prdeli s proměnutím. Teď jsem to chtěl říct. Jo. A co to stihneš ujet, ne? Než se dostane ze smouku. Tak, rozsvít toho Bourbonta. Bourbonta? Jo, jdu. Sakra, no. Zase jsem se rozsvítil. Naše sláva končí, protože dostane torpéda od dvou ponorek. Nejspíš, respektive už jí oba pingujou. Bacha na to Venesku. No, vidím. Tak
Tady je ta bestie, vole. Všímavatá, vole. Jo, tam je ten Sevastopol, ten je taky. Jo, trefilo se. Au, i ten se trefil. Hajzlík, vole. Vele, ponorečka, vole. Tak ty taky hončíš, bych řekl brzo. Jo. Vždycky chodí ve dvou, že jo, v těch ponorkách. I když teď je proti Slávě jedna, tak asi ne, no. Mezi těma ostrovama uprostřed. Teď po levý straně přímo. No, dobře, jedeš dobře. No vidíš. No. Ty jsi dosvítil, no. Cože? Stí. Dobře. Musím zabrat Ačko, jestli to stihnu. To bys měl stíhat. Pokud tam teda nedojede dřív ta ptáko jenda. A co, vyžereš si Sevastopol? Možná jo. Ani prd. Ale on uhoří. Ponorka je u Tendera. Hele, před tebou je ponorka. Ne. Já už jsem to. Jo. Ponorka je tam, kde je spotla. Jo, přesně. Už mě svítí. Škoda, že nemám nálety. No, ale proč třeba Hindov nejde pomoct? No a co, proč? Já vlastně tam ještě veneska. Jo, no. To je, no. Uho, on je naproti mě hned doprčit. To už nestihneš, co? To, ne, prde. Bum. Tak aspoň ty dvě salvy. A on to zastaví. Možná. Nezastaví. General? Jo, dostane dvě torpéda, no. Jedno. Pěkný. Tak, trošku jsme zblblí torpéda, ale... Co tyhle ty? Asi tak nějak. Tam stačilo, že by někdo vystrčil ruku z vokýnka a trefilo by ho to. To jo. Hmm. To špatně vypočítal. Pěkná hra, ale.
Hattori, čau, Románku, ahoj, servuste, čau. Ale jo, tak snažil jsem se. Ono, pro mě těch pět smouků dělá hodně, no. Je to mnohem hratelnější, jak když byly jenom tři, no. Ale jo, myslím si, že jsem tam byl platný. No, já ještě doteďka nechápu, jak jsem přežil tam ty torpeda s tou ponorkou. Ale to bylo hezký, jako. Já jsem viděl jenom, jak jedou torpeda, teď jsem si koukal na tvoji pozici, říkám, to asi nebude dobrý. A teď jsem viděl, jak ty prostě úplně, jak tam pádluješ ještě i s těma... Klíčkovanou. Jak to tam vybíral, prostě pádloval, říkám, ještě i vařečky z kuchyně jste vytáhli, aby to bylo. Fakt to bylo hezký. Tak. No, další výzkumáky už nemám, že bych zkusil toho vylepšeného Hananda. Jo. Nazdar. Děkuju. Konečně jsem se vrátil po nemoci, tak musel jsem trošičku zase začít streamovat. No a děkuju moc, vítejte všichni. Takže bych toho vylepšeného Haalanda zkusil já. Víte co? Dáme si aspoň jedny kuličky. Co vy na to? Budete se zlobit? Ne? Já se aspoň stročím pro jídlo. Kam? Samozřejmě po tom, co vyhraju, že jo? To je... Takových už tady bylo. Tak. Teřinku. Už se to kroutí. Tak. Chvílička napětí. No, tak jedem, halo. Mám to muset přeinstalovat. Tak, login, výborně. Tak, race. No. Je to tak na půl, lamičko, takže... Jedno škaredý se nepotvrdilo a druhý je to tak zhruba na 50%, takže no tak, takže to je tady. Šup. Tak. Tak, pojďme. Vaše nejoblíbenější vykřičník play. Bobíku, máš tam mezeru. Tak, i dráček. No, výborně, paráda. Tak, to je super. To máme radost. Když můžeme takhle zlepšit náladu. No. A Kvítek je tady. Hezky. Tak to je krásný. Jak se okamžitě, vidíš tam vedlinku? Dominul se. Čau. Čau. Vítej. To bylo pěkný. Jestli vyhraju, koupím Květulce předplatný. Takže Květuš, bohužel, no. Ty vole, Labičko, ty seš fakt kořeň. Tak pojďme, halo. Ale co si pak mám koupit za výzkumný body? Droida nebo Vampira? Vampira. Ten je mnohem lepší.
aspoň dle mého. Ten je fakt luxusní. Pixlička, stihl to. Co fotbálek, byl jsi spokojený? Kýtek, jak to hned. Hezky. Celkem ano, no jo. A hokej nesleduješ, Pixel? Kvítku, co jinak nového? Povídej, přeháněj. Tak, asi je vás 16. To asi bude stačit, takže popojedem. Moc ne? To je škoda. Spíš basket. Aha. Tak. Popojedem. Pages. Shaney vyrazil dopředu, no jo. On to říkal prostě, vyrazil. Taky první vypadnu. Nevypadneš, tady bys musel nějak, já nevím. Au, zeď, bac. Doma jaké, ano, přesně tak. A tady vypadlo. Škoda, no. Škoda každého hráče, takže už je vás jenom... pozor, teď jsem se tam já dostal. Hele, lamičko. Pozor na to, aby si nemusel splnit to, co si tam napsal. Podívej se, ty vole. Podívejte se na toho cheatera, musí mít nějaký cheat, vidí přesně, kam to padá. No, tak teď ne, teď. Tak. Kde jsi, lamičko? Pojď. Lamička se zastavil. A jede schválně zpátky, jenom aby nemusel zaplatit to předplatný, no teda. Ty krásu, že se nestydíš. A Beďa se nám taky vrací. Hele, a lamička je první. Ne, už je druhá zase. Škoda. Lamičko. Jo. Podívej se. A už jsi zase na prvním místě. No, lamičko. Nech se předběhnout tím kovákem. Tak jo, no. Shaney dorazil. Tak já to tady udělám takhle. Tak kdo? No, ty krása. I dráček se nám tady dostal do popředí. No. A kovák vyhrál. Jo. Sakra. Ale bylo to dráček druhý. Dominus třetí. Shaney. Polepší se. Teda Kvítku sedmá. Pixlo dojel, dívej se na to. Šuprománek je tady. A Dejlama. Ty vole, ona se nechala... Dívej se na to.
Já se picnu. Lavičko, ty jsi říkal, že vyhraješ a schválně jsi zůstal na posledním místě, ty vole. Že se nestydíš. Všechny jsi... No a ještě se necháš vyhodit. No ty vole, ostudo, ostudo. No velkoušku, jeď, ty vole. Ty jedeš, jak kdyby si ti nechtělo. Pádluj trošku. Nepřijedeš ani. Už tě ta hra vůbec nechtěla normálně, jak jsi tam podváděl, jak to tam brzdil, paty odřené. No, teda. Takováčku. Letí ti tam. Asi hranata, ano, přesně. Já bych spíš řekl, že to udělal schválně, protože si vzpomněl, co tady napsal do chatu, tím pádem to byl důkaz proti němu. Tak. Ježíš, děkuju. Všecky. Děkuju za kvítka, děkuju. Děkuju. Tak. Koháčku, máš to na PM. Tak, dráček a Dominus dostanou cenu Fireplay. Děkuju, lamičku, díky. Samá pastička na cestě. Tak, šup. No. Takže tady, takhle. Takhle. Lamičko, ještě přijdu. Jo. A já pouštím ještě jedny koule. Tak, kde pak máme? ne, přišel by. Ale vypadalo to dobře, jako. Když vyhraju... Tak koupím předplatné šup a naraz prostě úplně to. Pošli to dalšímu. Dobře. Takže Dominus a Béďas. Dobře. Tak to jo. Jo. Tak. Co jinak, Dominusy? Jak se máme? Šup. Tak, máme to tam. Tak. A roztočíme teda ještě jedny. Pro velký úspěch. Nemáš zač, jako to? Tak. A jedem. Takže ještě jednou, vykřičník play. No, i Merlinek si zkusí svoje štěstí. No, tak to je paráda. Koušek. Tak, no. Jo. Tak, kvako, čau. Tak, kdo nám ještě chybí? Haló. Já chybím. Já jsem nevěděl, že se jedou druhý. Jo, já jsem to říkal, ty jsi tak říkal, ale ty jsi rychle vyskočil, no. Tak já jsem říkal, že se hnedka vrátím. Aha, no vidíš, to tak ti nic neuteklo, no. Tak to je super.
Tak, vypadá to, že už jsme asi všichni, tak popojedem. No jo, no. Ono, asi nikdo to nečekal, že by to bylo nějak super. Nevím, ten náš ligový fotbal je takový divný. Mně se líbí. Mně se spíš líbí teďko hokej, jako ty derby tam, ty Vítkovice. A to je prostě úplně... Já jsem se koukal na Zlín proti Vsetínu, to bylo drsný. Že jo, to bylo úplně, já jsem úplně čuměl, jako co. Tak, podívejme se na Merlinka, ten si tam vyrazil. No. Jinak vážené obecenstvo, poslušně hlásím, již mám po, takže měl jsem narozeniny a chystám takovej narozeninový streameček, kde budou samozřejmě, jo, děkuju, kde bude spousta odměn, bude tam tuším i devítková lodička do přístavu. Myslím, že tam bude nějaký prémiový účet dlouhej, velký, a já nevím, co všechno ještě se mi podaří vybrat, protože máme určitý budget na narozeniny. A... Takže bude to v nejbližších dnech, ale nevím přesně kdy ještě. Ještě si musím samozřejmě domluvit se šéfem. A určitě bych byl rád, kdybyste přišli a ty odměny si vybrali. Takže bačí tam možná, nevím, nebudu říkat, neviděl jsem ještě ten seznam, musím prohlídnout. Jo, kvítečku, flašku. Teďko ne, Románku. Teď se musím hodně šetřit. Beru 11 léků, takže opravdu s tím alkoholem by to nebylo úplně to nejlepší. Spíš bych si asi ukamenoval. No. Děkuju. Ta jediná mě... Zlejeme se živě v éteru. No, já nevím. Hele! A Alešek! Lobo tam! No, teda. No, tak Alešku, vyhrál jsi. Vyhrál jsi krásný kontejner. Tak. Ty můžeš nově na Twitchi reagovat, jo? Jo, to můžeš ohodnotit. Tak. To mě nadšení, jo? No, jo. No, tak se domluvte, jako. Tak, co? Alešku? Na mě? Tak to dáme na mě, no. Tak to dáme na mě. Tak Lamičko, právě si získal kontejner. Tak hlavně.
Tak, máš to tam. No. Románko, tobě to pošlu pozdějc. Kvako, tobě to dám teď. Tak. Tak, kvako. Šup. Máš to tam. Co to má být? To H. Jo, haha, aha, tak jo, no. Tak, šup to tam. No, a my přepneme na lodičky. Kouličky už máme zase za sebou. Jdeme zase hrát a plnit mise. Co tam máte nachystáno, Mecklenburg a to, a takže já si mám dát křižník, dobře. Tak co pak dáme za křižníčka? Budeme zlobit. Dáme si Sevastopol, on je takovej potvorácký. Občas umí i pozlobit. Tak, zkusíme to takhle a uvidíme. Kvako, nemáš vůbec zač? Mamičko, užij si a když tak napiš potom, co tam, co ti z toho spadlo. Mě celkem. A poděkuji Aleškovi, že ti vlastně věnoval z prvního místa kontík, no. A Colbert a Midway. Mm-hmm. Tak to jo. To si užiju. Jo, to si užijem všichni. Pardon. No, ale pokud ho máš dělaný na háčka, tak mu aspoň trošičku potrápíš lepky. No právě, že mám, že jo. Proto říkám, že si to užiju. Jo, takhle, já jsem myslel, že to je spíš ironicky. Ježíši Kriste. Teda kromě toho Klebra, ale tak budu doufat, že Klebra chytne Kleber. No, zajedu na dečko, no. Dečko. No do trepu já nejedu. No to je mi jasné. To jenom já se mohl jezdit. Počkej, jak mě smaže. Nějaká dobrá bitevka. No, už je tady. Tak. Aha. A teď si vás koupím. Pane Milku, ahoj. Všecky. Čau, ahoj. Děkuju, Lamičko. Díky. Jde po mně, svině. Kleber je míří do Bčka, jo? Takže jenom abys věděl. Mhm.
zhasli. Spot nám není. Tam máš torfirty. No já právě čekám, já mám slabý dostřel, víš. A Golden. No, ten bych potřeboval, ale... No, rozsvítit, že? Jo, už jedu. No, to nevím, jestli je... To jsem do tebe vytočil. Šlífen. No, ten je zrovna tak krásně za skálou, ty. Aha, tak Midway mi nedá pokoj. Když ten zvuk těch torpéd, to je úplně... Jak to tam pokládá, že? No. Co se děje všim ušimi? Nebo to jenom u Halanda? Je to asi chuda, ne? Předpokládám. Ta šlífne. Kolej dostaneš. Jedna. No to snad ne. Je to idiot. Dvě. Brisbane. Tak jedem. Ale běžte potom šlifnovi. Já ho mám mimo dostřel. No právě. Já bych to fakt rád zabral ještě totiž. A nevím, jestli to úplně stíhám. Já už ho mám za skálou, takže promiň. Nestíhám. Pokud ta Shima je AFK nebo co tam dělá? Jo. To už nestíhám, to je špatný. To je radar nebo co? Je tu Brisbane. Jo, vlastně to brzy, jo. Vyzkoušíme. Jo? Oh yeah. Kif. Díky za follow, thank you on follow. Musí jít dopředu. Chytl jsem ostrov. To je radost. Pěkně ji tam někdo našel. Teď se kroutí. Tactical beaching. Já ji zkusím napadnout. Já dřív. Já jsem mě to ještě stihl dát. A máš proti sobě Shimu, jo? A Shimu vidím, no. Bych to tak podstal nějaký radar nebo něco. Nemáš nic, no. No není, no. Ona je 5 km ode mě. My za tu chvilku stihli zničit torpeda na pravé straně. To vážně? No ty. Jo. No, já končím. To je tady fakt skvělá pomoc. Ty tady utíkají, místo toho by pomohli. Ach jo. Všima jde na černou listinu, protože to pan idiot. Jo, to jo, souhlas. Jo. Já se teda podívám po té Šímě, no. Jsem sice pod lokalizací, ale já ji mám taky na lokalizaci, takže... Ženy tam úspěšně bojuje. No neúspěšně, jste podívat na toho člípna, tady 3 kiláky ode mě. Ten mi nedovolí vůbec nic tady. A ještě objeví všechny torpéda, že jo, co je to. Tak, trošičku se dohýlujem.
Jo, Colbert. Ty vole. Tak to je hustý, jo. Ty vole, ten pálí přes ostrovy. Naštěstí je to trdlo. Už na mě letí midway, ale to je nahoře. No, tak to už nestihnu, takže krása, výborně, ale bylo to od lovky lita, že to ne... Kde by ti ta letadlovka s poňatím smukem tu nechala prostě spotery jako letadla? A ten se vás to pole má ani hydro? Má. Má hydro. Jo. No, šlípnu. Tak jsem prdeli. Tak za mnou, no. Jdu. Jsem si tam najel jak ten. Já jsem blbec zapl pozdě to hydro. Že jsi mi to nepřipomněl. Tak já nevím, tak jsi mi říkal, že nic nemáš, tak jsem sešel. No říct, že už to měl použít, ale že nic nemáš. Někam, ale kdyby ta letadlovka tu nechal prostě stíhače, tak ho uvidíš aj bez toho, ano. Tak pojď mi dvej. A teď jsi zkrasně otočil kolem Veronu. Jau. Aspoň, že jsem stihnul poslat ty. Wow, no bory. Jo, jako kdyby... No tak aspoň něco. Ona si ho zapáje. Proč ta Shima nejede na to Dčko? No bo je to noob, no tak co chceš, bo on má strach s té Shimi. Ale ta Shima proti Shimě ne. Vždyť ta naše Shima je plná. No je no. Ta jejich je poloviční. No jasně, teď mi dá za 10. Dobře, tak za 6. Mě tady nenechá, že úplně. Ona se bude za tím ostrovem, co? Jakože tady. Že strašně rychle posílá ty letadla. Možná, no. Já se tam pojedu podívat, pokud to zvládnu, teda. Já myslím, že ani ne. A on mě dokončí, bych řekl. Já myslím, že to nevyhraje, jako to je naprostý retard, prostě, který přišel akorát pokazit hru vlkoušku, to je celý. Jo, on je tady ta Shima. No, on je plnej. No jasně. On je plnej prostě a to... Prostě doslova do písmene retard, ať se na mě nikdo nezlobí. Jako tohle je prostě idiot nejvyššího formátu. Tohle by měli banovat, vole. Jo, no, on vytvořte kouřovou clonu. Shima to napíše Kléberovi, který prostě... Tyjo, co to je za nemocného člověka?
A takový vážení rozhodují o bitvě. To snad není ani možný. Bych se nedivil vůbec, kdyby mu ještě... No ano, torpeda do ostrova. Ach, bože ty vole. No, Kleber, ten je jasný, jo. To je prostě... To sice jo, ale dívejte se na toho idiota, vole. Aquaman, vole. To prostě... Rozumíš, když to takový retardi hrajou, jako to je prostě potom tě to přestává bavit, jako. Že on vyloženě prostě chce kazit hru. No. On obětuje prostě i letadlovku, které mohl dát smouk a už to chudera asi vzdal. No. Ne, to je prostě parodie. No, Malta si sundala aspoň to. Ten tady bojuje s tou. No, zase to Shima poslala úplně luxusně. Laduško, ahoj. Ta je netknutá, ty vole. Team York. Kleber pochválit, dostaný protivník, náš Kleber taky pochválit, Ohio pochválit, no a naše Shima. Tak na to se podíváme, ale... Neuvidíš nic. Jo, on má ještě retard, vole, zakryté staty. No jo, no, tak. No. To je zástupce akorát nemocného ústavu. Ach bože, to je debil. To byl zase kousek, ty vole. Tak. Stejný dává opakovačku, jasně. Já si dám teda křižníček, ale tentokrát už trošku jiný. Dáme si tu tento. Kde se s nám toulala, Laduško?
Ale, koho tam vidíme? Hátory. Ano, ptal jsem se tě, kde jsi byla? Jo, představ si, ty s devítkou. Ptal jsem se, kde jsi se nám toulala. Takže, a tady vešel. Jo. V úterý jsem se tě nějak nemohl dočkat. Já jsem v úterý streamoval a... Tak jinak, Hátory, nezapomeň to vyřídit i u vás v klanu, že bude ten... Nemohl jsem se dočkat, no. Tak jako chyběla jsi tady. Já jsem nestíhal na všechno odpovídat a v chatu a tak, no. Bylo toho tady na mě moc. Au. Jseš normální? Jo. Jo, takhle se musíš učit. Mm-hmm. Tak to jo potom. To jo. A co pak se pěkného učíš? Jestli to není tajemství. Hasilo, no další ztracený. Do práce, to je mi jasný, že se neučíš do školy, ale... Džančive, ahoj. A je to hofo, no, výborně. Ty vole, co to tady je zase za torpéda? Hindenburg. To abych přidal, ty vole. A Torfer dostane 3. Ne, ono je tady Yamagiri zase, víš? Jo, tak ne. Ono už se dostalo za vás. Pohodě, vy tam aspoň něco vidíte, tu není vidět nic. Kdyby si jel s námi. No tak jako. On si myslí, že vždycky vratranu. Já jenom... Jo, dobrý. Jo, my tu máme 3 řečka, no, tak to je krása. Že jo? Kurfurs dlouho nehořel. Krásně vždycky blafne. Ty vole, to Yamagiri, jak to tam pouští na něj? A teď dostane další. Cože, to je šmejt.
Tak se rozjel dopředu. Dobře. Tak to jo. Tak aspoň, že tak. To je dobrý. No co? To Turfiř se stěžuje, že na něj chodí torpéda. Já má Diri, pomoc. Kde máš Yamagiri? Bacha na trojsalvy. Já vím. Au. Ty vole, daj sem. On už byl někdo tak bohatý, jo? No, taky jsem si všiml. Měl jsem pocit, že jsem ho potkal dneska. Mě tam dostal teďko ten hindias, vole. Jo, volní jsou tady kano, aha, já jsem si říkal, že nějak nemůžu trefit. Toho Kurfürsta, vole. Teda Kurfürsta, Conquerora. No, já svítím, což není dobrý. Tak kdo tě svítí? No, já mám díry, já jsem vystřelil na Kurfürsta, já jsem myslel, že je pořád ve smouku. No, vidíš to, ten teďko chytl. Krásně mi blafnul zas. Jak to tam vypadá, Merlinku? No, to je v pohodě, no. No, ten je vtipnej teda. Kurfürst. Viď? 10 vteřin po tom, co nesvítím, tak mi dá za 10. Aha. Víš, jo? Ty vole, jsem mu trošku víc ubral, než jsem chtěl. Tak, tam je Dyson, vole, takže jedem na Dysona, vole. Daring. No, tak už doleť. Jejda! Ale jak tam zablekotala ta citadelka? Já zase svítím od Yamagiri. Pomůžete mi někdo, prosím? Já se snažím, ale už jedu. Jak vás bych ho měl? Dobrý. No, ale je tam Yoshino, víš? Ale to je v pohodě, on mě neuviděl. Tam slabý dostřel, že jo. Spíš ten Darin mě tady trošku tve. Neboj. No, tak Dyson je vybaven. Já svítím jak... Už nesvítím, protože už je cyklonek. Tak pojď, Yoshino, pojď! No teď ho čekají moje torpéde, počkej. Tak když dostane, tak je jenom dobrý. Snad. Co, kde? Kde zás tady, ty vole? Furt něco někde. Tak dostal 2 torpéda. A 2 zaplavení. Kita se nám tam dotlačila. Jo, on jede na nás, jo. Ale nechceš se jít podívat na toho Conquerora s Vermontem? No jo. Kašli na něj teďko už tady a pojď, jedeme toho Daringa, jo? Jo. Já už svítím. Takže ho fakt neustřílem, on je plný. Jo, však v pořádku. Ty mi aspoň rozsvítíš torpéda.
Ježíš, no, proč ten ty vole? Proč ho nepotopili? Já nevím. Proč nestřílí ten Edgar, vole? Kde je asi? A už svítím, tady. Jo. Bude to sebevražená mysle. Nestřílej. No, tak jako stejně bych ho viděl, že jo? Teda on by mě viděl, máme stejný spot. Za ringem. Dostanu torpo. A. Konda nemá torpeda, doufám. Má. Tak to se chvíli. No, dobrý. Pomohl jsem ti. Neříkej, že ne. A stejně jsem umřel. No. A já ho netrefil, jo? Zramuješ Kondého? A nezramu, jde na torpeda. Jo, jasně. No to ne, ne. Dobre. Bych tak věděl, kde asi je. Jestli to... Teď mu končí jeho smoke. A tady je. Tak bum. Bum. Tak jak jsi řekl, tak se stalo. Žádný, ty kluku jeden, ušatá. Čau. Tak co nového, Jardy? Ale dobře jste tam aspoň potlačil, no. Ty vole. Oni nám vytáhli to. No, aspoň že. No, možná bys měl začít střílet. Nemůžu, je 8 kilometrů. Paramelku, ale... On to nemyslel špatně. Chlupatej mu ten, ale jo. Ale co jinak, jako ve hře, nebo tak, máš něco nového? Něco si spořídil, nebo... Jak ten kurfur zase zahynul. Já nevím, proč ho nezastřelil, když mohl. Asi proto, že ho možná neviděl hned, víš, že se tam spotl. Ne, on byl na tři kiláky. Kondé ho vytorpel, že jo. Ukázal bok, přesně na bok. Na 3 kilometry mohl dát 12 citadel, jakoby. Třeba čekal, než nabije. Ale to čekal teda hodně dlouho, jako. A mě myslím 28 sekund, nebo 30, teďka ne, ne, máte. Aj neboj, žádný on tě nikam to. On tě nikam nepošle, neboj. Tak, já budu jenom pevně doufat. Že se ten Vermont neotočil. Vermont tam máš 8-3 od sebe.
Teď na to koukám, ty vole, do puče. Pěkně zboč. To je hezká výhra tohleto. Pojď, ramuj. Nebudu ramovat. Zbabělý kill u mě. A tož nerad ramuju. Ty vole, on mě stihne? Nestihne, o to ti dělá. Ani neráme. Bom. Já mu dám, vole, nějaký ten, vole. Jo, 190, no. To se mi povedlo. Tak, dáme pochvalu Hattorimu. Hrál dobře. Ty vole, ale normálně jsem mi až roztřásli kolena. Jak se mi tam zjevil. Protože, jak je známo, Vermont to je vymazávač z mapy, jako. Ty jeho gany, ty jsou prostě úplně luxusní. Tak, co dál dáme? O, Des Moines. Desmojna. Tak já bych si už konečně mohl dát tu svoji oblíbenkyni. Buržoň. Yes. Jinak nevím, co jste slyšeli kde, ale ten Dyson je velice celkem šikovná lodička. Takže když si vyjedete z doku, tak nestratí se, akorát je citlivá jako každá jiná loď na bok. Trošku i na čumák, ale dokáže, mám tam bitvu. Ano, hrál jsem s jedním člověkem v divizi a mám tam 190 tisíc taky. Takže je lepší, jo, než ta, co byla ta posledně ta. Ivami, já jsem s Ivami nenašel způsob, jak se prostě trefovat. Mějte, no, mě za něco. Mi nepřišlo nějak na chuť. Ale ten Dyson, ten, to je prostě absolutně jiná loď. Má to taky torpéda, sice jenom na 10 km, ale má. A fakt dobrý, já jsem to měl na nabíjení, ne na dostřel. A byl jsem s ní vysoce spokojený. Salem je velice dobrá lodička. Hasilo. Je? Ne, že ne. Merlinku, ale opatrně s tím Bčkem. Jo, jo, říkám, Belfast má radar? Má radar, Stalin je tam, Des Moines je tam. Jo, jsou tam sram, nebudu do těch kytulách. Prosím tě, kdyby se ti tam spotla ta Star Kitakaze, tak tam má krátké torpy, jo? Tam má, myslím, jenom na 8 km, ne na 12. 100 volných zkuš... 100 tisíc? Ty kráso, tak jsem ti zas pomohl. Tak to jsem rád. Lamičko. Zkušenosti, jako frýčka se vždycky hodí. A dárce určitě bude mít taky radost. Ten už taky vyhrál dost, takže... Nedivím se, že ti daroval kontík. Včera Paramel, předevčerem Paramel daroval. Tak. Ne, no ale, Ježíš, proč si nalíváš rumíka, když víš, že nemůžu? No, už je tam, takže bacha. A jsem proti tomu, koho chci chytit.
A koho chceš chytit? No, já mám to. A byl fast botem. Vidím. Já to budu mít dostali na demo. Jo, Stalina. Necouvnu, to je dobře. Bacha na toho, na toho Šína, jo? A ještě jde demojna. Belfast to bíč nula. Já jsem mu to dal po cestě, ty vole. Belfast končí? Jo, už to vidím. Tak, teďko toho Trumpa, vole, ten tam taky bíčnul, vole. A mě tady vidí. No, ale on je tady ještě dedečko z Bčka. Je nějaká loď vůbec na tom Ačku? Kromě Stalina a Šampaň? No, zatím vypadá, že ne. Já se Stalin posunu ještě o kousek, tak mi chytil na rada. Tak se neposouvej. Dávej pozor. No, začal souvat, takže je mi problém. Jo, takhle. A? Co jsem tu? A co jsem? Aha. To je holky. Nechce se ti do toho Bčka? Opatřím to. Kašlej na ně tam jako, protože... Jo, tak je tady dost, že jsou čtyři. Mhm. Dobrá, počím na jedno večko. Že já tady to... Kde der... ten der, kde ta demojna? Tady je na Cčku. Aha. Jo. Tak, Trumpa, Shaney. Tam je, už tam pálem. Tak, teď se dal ničivá gena. Aha, že bych... Ne, jo, trofa. Shima, sakra. Bum. Pěkně. Ale nerozsvítili jste. Krásně hoří. Až tam demojna v bokem. Jo, já to vidím právě. Už přebíjím na APčka. A teď jsem střílel Hčkama. On tu v tom Bčku něco je ve smouku. Já už to otáčí. Nebo kanca s bokem. Jo. Demojn už to otáčí. Vidíš, už si všiml. To je Šín, to, oni jsou dobří. Tak, a jsem v prdeli. Nevidím vůbec nic. Na dorostlého nemůžeš? Jo. Tam krásně bokem. Já ti nepomůžu teď. Oh! Gro se krásnou citku chytil. Hlavně, že tu jsou tři bitevky za ostrovem, no. Astardotland. Jo. No jasně, že mě trefí Yamato, i když se vytočí. Jo, grožík. Jo.
cílit. Takhle jo. Ty vole, viděl jsi to za zadek, vole? To fakt teda nechceš, vole. A jamatičko se nám otočil čumanečkem, no jo, to jsme rádi, jo. Ty vole, ten to umí krásně vykrýt, vole. Ježišmarja, ten za kempenec tam, ty vole. S tím kancelsem, vole. No, tak já končím tady. S demoinem. Ty jsi vyjel? Já jsem myslel, že jsi furt na stejném místě, vole. No, jasně, tak ono tam jsem dostával citadelu za citadelou, ježiš, to je... Já vím, proč toho demoina nehrám. Mhm. Jak to vypadá? Všichni jsou za ostrovem, proč ne? Uh-huh. Naše Borodino, haló? Radarová bitevka, jo? Jako mimochodem. No já teď dělám přesně co, prosím tě? To nevím. Jo, on nedělá vůbec nic, prostě, jo, jasně, chápu. Uh-huh, uh-huh. Je tady ještě ten Estergland, vole. Na ovno, ty vole. Ty vole, ten Grosse, dívej se, jak se vy to... Jo. Jo, jo. Ganzi, ahoj. Ganzičku. To je prohra jako Berna zas, ty vole. Ale Borodino začalo hrát, bacha. Uh-huh. Jen to ještě celý zvrátí. Oh, za 19, pěkně, no. Bismarck končí. Dívej se, krásně vykryl salvu, vole. Takhle se hraje demoin, teď se dívej. Kancas taky vyjel do bitvy. Ten si tě chce vyžrát. Ah, to je daleko, ha? Už ne. Protože Sheen. To je prostě kvalita, jako to jsou hráči, jako to... Není jenom tak. S nima polemizovat. Jo, podívej se. Jo, on je to ještě dokonce kontributor, no. Jo, to jsou prostě, dívej se na to. To proti takovým hráčům nemá šanci, jako. Jo, to je prostě konec. Tady jsme neměli šanci, jako to už bylo předem to. Předem prohraný. To jsem říkal, jako, jak jsem se zahrozil hned na začátku, tak to bylo
Potvrzený. Tak. My si dáme co? Tady si dáme něco otravného, co mě může vypnout hned. Tak, zkusíme Smolenska. Po delší době. Kanzi, pluje to, viděl jsi. Prohra. Jako vždy. Ale byly i výhry, neboj. Tak, po téhle hře Shaney nám uteče asi, že jo? Nebo ne? Je! Yeah! Podívej se, kdo je proti nám, SPX. Hrajou hvězdičky a dostanou se proti nám, no ty krása. Aha, jeden má desítku. Jsou pátky. Pochválit. Tak jim dej Merlinku taky, ať jsou toho spokojení. A to jsou fialky teda, jo? Nejsou. Nejsou. Oni to hrajou pro zábavu, oni to nehrajou na staty. No, tak to pěkně děkuju. Počkej, ty máš co? Stalina. Hm. No, taky svítím. Aha, Henry. Chce se natočit, Henry? A i vám, jo? A jo, tak i vám se točí. Zatím mi RPF ukazuje na oba dva, jako takže. No to snad není pravda. A Henry se točí. Ježišmarja, anal police. Anal. Tak to je průser. Ale já neumím střílet. Teď to budeš dostávat. Hájče. Jo, ale to je Anapolis. Ale. A je tady ještě i torpeďák. Mhm. Tak to je luxus. Jo, Haaland, no. No, ty vole, dívej se, já jsem si pustil teď a... tak vyhned mi vyhled z radaru. Musaši, jo? Mhm, dobře. Tak já asi odplouvám. Co sdělal ten s těmi lagery, ho? To si teď dělal prdel. No pojď, Anna, policie. Pojď, ještě mám dlouhý tam.
Ježišmarja, s tou letadlovkou nalítává na tu na Anapolis, no tak to mě drží. A dostal hezky od letadlovky. Musaši dostane torpédo, pokud to tam dopluje. Ne, nedopluje, vidíš to? Čo? Náhoda. Aha, Musaši, za 10. Ale Anapolis. To ono mi to dobíjí za 13 vteřin. Slušný. Tak jako taky se s tím posílením jako snažím. Děkuju. Dobře, za 15, sorry, abych byl představit. No jasně, ale... I to je dost jako znát, bych řekl. Ty vole, kde je tady zase? No ten ne, ta Anapolis tam je furt. Ne, tady mě svítí. Halan, za 10 sekund mám radar. Já mám háječka do prčí za to. To asi zacouvá moc, co? Mám radar, pouštím. Tak já už jsem v prdeli, Musaši si odplivla. On je mimo dosah. Mimo dosah, frasecku. Jasně, vyřaďte mi všechno, vole. Pojď, Anapolis. Ne. Ona je tvrdá. Já končím. No, jasně. No, tak já jsem 5 torpéd od... Dobře, 4 torpéda od Haalanda. Jo, gumo, mě svítilo. Jo, gumo, mě rozsvítilo. Co se to na mě hrne z toho prostředka? No. To bude to gumo, co? Jo. S rychlým nabijákem. To se prostě dalo čekat. Ta letadlovka taky prd svítí. My jsme z poslední 3 lodě, jo? Jo. Jo. To neříkej mi, že tam Musaši je opravdu 9. loď, jako. Jo, ne. No jo, nepomůžeš si. To je prostě... Ou, pěkně. Pomstil si mě. Dobře ti to... Ne, dobře chytil. Ale to Jogumo vás teďko vychytá. Má rychlo nabíjak, takže... Za chvilku bude mi torpéda. Šup ho tam, pijakně. Pijakně, Merlinku. Jinak Musaši je Yamato před updatem, než ho vylepšil. Hele, jak to na ní letí krásně. A všechno pryč. Bacha, jo, budu muset na zase dál běžet. Tak on by to jí mohlo zpracovat. Jo. Šup to tam, no. To naše zakempené, to se mi tak strašně líbilo. A tam jedou Lemming Train, ty vole. A padá to pěkně po... Po jednom. No, přesně.
bože můj, to jsou trdla, ty vole. Neboj, Kunming je vyškolí. No, dívám je šup, bum, nic ty vole. 4 odražení a 1 proti torpédovce. Už ti to letí od Musashi. Já vím. Ne, Merlin. A ono to lítá i na mě. No, střílí všude. Mně se líbí ten, to naše Yamagiri, jako jo. Ten je prostě marnej, ty vole. Ten to neumí posílat, vole, ani hovno. On má ještě 12 km a nejde blíž, vole. Bože, bože. Tak tohle jsem pohnal já. Já jsem se tam vydal vstříc, vole. Nekonečnou. Mhm. Tak pojď, konečně to Ivame. Schoř. Jo, já se netrefím pro jistotu. Podívej se, jak to krásně vydodžoval, vole. To dobrý, zvládne tak... i tohle? Ivami uhoří. Ještě ti ho Konde vyžralo. Já bych potřeboval toho Hindenburga teď střelit. A on už si všimnul, že to točím na něj. Hele, ten Lemming Train už je jenom Conqueror. Jo, takže pohoda. No už budou mít za chvilku obsazený cap. Já musím rychle pryč. Od počítače, ale jakoby hnedka se vrátím. Jak to? Teď ti to letí sakra od Musashi, bacha. Já to vidím. Ne. To není na mě. No. Nebo teďka mi zmizne, když jsem udal za 20 citadelů tomu Henrymu. Tak, už není ani Conqueror. To je Yamagiri. No, Hinja si, pojď. Ne, citadelu prostě nedám. Ale dostal aspoň něco. Můžu Henryho? Nemůže, má ho za ostrovem. Iva je vážně? Jo. Musashi jo. Dobře ti to vydržoval. United States skončí. Mm-hmm. Když on ten Haaland jí nedá ani na celý dvě salvy. No jo no. Dívej se, co dělá ten slavnej ostřelovač Zakopčáník. To on jí fakt ustřílí Haalanda. Mm-hmm. Ten Kunmig je dobrý. Jo, aha, to on měl. Konec bitvy. To prostě nechcete, jako to je, to jsou týmy, ty. Ano, já se, a ještě jsem to, ještě dokonce.
No, pěkně. Ale nedá se nic dělat, no, tak prostě takové to, to. Tak utíkej honem, ať jsi zpátky. To je dobrý, dobrý, už nemusím. Jo? Já že pustím na tady nějaká kouličky, víš, jako. Jo, takhle. Ty jsi mě trošičku jako, že to, no, dobrý, no, tak jo, no, tak. Tak, já si dám Vincenta. Ty křižníky mi dneska očividně nejdou. Mně nejde dneska vůbec nic. Ale, ale jde, prosím tě. Co si dám? Ty Vincenta asi budeš zapalovat, co? No, budu se snažit. I to, i to. Ten Hindenburg i s tím Andrim to hráli dobře. Tam jako byli celkem fakt dobří. Oh. Vytáhl tajnou zbraň. Jednou za čas. Jo. Málo 11, tak asi. Jo, tak proto Patrie, Anapolis, Conde, Kunming, Kunming. Na naší straně Humphreys, Kunming, Anapolis, Patrie. A to jsou vobáci, takže ty by mohli být eventuálně prospěšní. Nebo lépe řečeno takhle, byl to kdysi postrach všech klanů jako vobáci, ale jak jsou na tom teď, to bude podle mě už omlazený ten. Kunminga bych měl asi ustřílet, ne? No, to nevím, člověče. Ale asi jo. To smarso. Máš větší gany. To Kladno vede nad Zlínem už zkastnula, jo? Jo. Hej. No. Tak jestli chceš, tak běž doleva. Já se přidám tady k Bartovi a k Minnesotě, jo. A jdu moje afáče? Nestáčil nám opět tam a zpátky. Je to možný? Nepohne se, takže. Tak, Sovětský sejus je tam. Takže tady budeme mít Patry, Montánu, Buržoňu, Musaši. Tak to je radost. No už tam... A křachlo tam mít nebudete. Tak Moskva tady je. A krásně bočkem, hele. No. Konde, jasně. Montana, Buržoň. No, tak kolikrát jsem se to... Ještě ti chybí ta Musaši tam, ale Patrie. No, tak. No, to... jistě. No, já jsem to říkal. No, no, ty to říkal. Dobrá, já potočím a jdu vám pomoct. To určitě. No, Buržoň schoř. Ty vole, za zadek, vole. Já jsem idiot. Proč? Protože střílím APčka, že jo? No, tak teď to schytáš, vole. Ale nechytám. Už ti to pak nejde zapalit, že? No. Samý odrazy, ty vole, si říkám, jak je možný, že se to odráží. Žanka, čověče, to... Co pomůžu střílet, tak všechno zmizne. Jo, přesně. Okay, už se vracím před ostrov. Nemáme, já už svítím.
Vyzvanou na toho, já mám spot tady pocet. Uh-huh. To buržání pro... Je, yeah. Kunminga, prosím. Je, yeah, Kunminga to beach, no. No ty vole. Mohl taky dřív, vole. A zapálení Kunminga. To by mohl teoreticky docela nějaký torpor. On jde co uvat? Jo. Dobre. Tak. Ne, nedostane torpor. Boržomka už hoří. Ona se opravila, jo. To je šance teď pro mě teoreticky. Pokud by byla objevená, kdyby třeba to Yugumo hrál. Yugumo... A to bych asi chtěl moc, že jo? Aby nějaký hráč jako hrál. Ne, ne, toto je, tohle je těžký. Svítí, svítí... Já to říkám, že to tu letí. A jenom od koho. Naše patrie končí nejspíš. No jistě. Tak a pojď mi pomoct tady s Boržoní. Tam je Moskva, vole. No to vyrazila teď. Ježiš, já jsem idiot. Proč mě střílím po tý Boržoně? Hoří. Hoří. Bože, proč se mi to všechno odráží, vodní? Já jsem zrovna přebyl na apečka, no tak. Jsem ho viděl dlouho. A Patrie. Bože, mě opravuje, jo? Takže by teoreticky teď mohla zase zapálet. A Kunming, bacha. Cílim, sakra. Dobrý. Já tady uhořím. Já to neudržím na sobě. Já mám dneska štěstí asi torpera, tyjo. Já už mám zase tři ohně, vole. Ne. Potenciál už. Konec, finito. Já jsem blbec ani nepustil torpil. Já jsem debil. Mm. Tak, dobře mi tak. Pilgrim. Tak vyjeď, Boržoní. Co mám dělat? Už neuděláš nic. Ne, teď to dostanu od Boržoně, že jo, to je jasný. Mhm. Nebo ta to dostane ode mě. Nedostane. Zachránili ostrov. Hm. Ale hoří. A dostane od toho. Od Yugumo, které se rozehrálo. Ale ty už to nerozdejcháš. A já jdu moc agresivně sem, jo, to je. Mhm. Merlinku, dohýluj se, kašli na to. Jo. Já to nějak smeško vytečím a jedu z pozornost pro vzadně spotne.
Minosa, tak kdyby zůstala, by vám to pomohlo. To prostě chceš, ty vole. Teď Humphreys bude objevený tou Moskvou, že jo? Sancer Butler? Co tam zase kecá, ty vole? To už jak tanci, vole. Když ti střelí na zadek, tak ti zničí něco na předku, vole. Dívej se, jak dostane do boku teď. No. Otočka smrti. Bum, ty vole. No. To prostě... jo... To Yogumo se mi líbí. Patry je to taky. Ale že by se trefil? Ne, ujede mu to před nosem. Mí to vidí, no. Ale teď se otoč... No, teď by se mohla trefit. Tak se netrefila. A končí, protože Patrie. Ups. To mi nese to taky může, jako s tím Kamsasem jsem si zahrál mnohem lepší, než to mi nese to mi taky. Nesedne prostě, nevím. Dobře, se sestřelili navzájem. Nebylo to zadarmo. On ta Anapolis je teďka tak krásně bokem.
Je, dívej se, táhne polis, blesk. No, dobrý, přežila to. To jsem teda zvědavý, kam pojede, tam Musashi, vole. On to schválně poslal tam a Musashi se točí úplně jinam. Ale jako stáčejí se ty torpeda, takže by eventuálně mohl, vole. Takže nedává pozor, vole. Jo, natáčí se, dobrý, tak aspoň jedno by mohlo chytit, ne? Nechytne. Ne, se trefí do té jedný malý posraný mezery, ty vole. Ty vole, ta dostala zase. Boom, dívej se, Anapolis. Dobrý. Tak to je v prdeli. To je gumo mu ty torpeda nasvěcuje, no? Nasvěcuje mu to, no, právě proto byl v pohodě. No, i když, ale jo, teď se zase vyhne. To je gumo, nesmí vyjet z toho kepu. No, jakmile to, tak jsou dva, takže to budou kepovat rychleji. No právě. Zatím to blokuje dobře. Ale horší je, že ho za chvilku spotnou. On to má udělaný na spod, ale... No, a teď budou kepovat oba dva, vole. A na poli zjede doha, jo? Jo. No, ale bude dělat dekep, vole. No, jedině tak, no. Jedině tak. Teďka by ty torpeda mohly. No, protože uvidí na poslední chvíli. Ale zase se točí, ty vole. Ale musí chytit, aspoň jedno, dvě, vole. Jedno, druhé, no, krása. No, a máme to v kapse. Aspoň že tak, ty vole. Uf, tak to bylo pochlup. Tak to bylo ochlup. No. Tak
Tak já se dám poslední bitvu. Jo, poslední jo? No jo. No dobře no, tak když jinak nedáš teda no. Tak. Co s tebou no? Zkusíme potrápit tady tuhle krásku. Snad si do příště konečně vydělám na toho Rixhofena. Tak já vám zkusím zase svítit. Sparky, ahoj. Čau. Jak se máme? Opět máme testera. No, vidím. To Martin nemá. Rada. Má hydro? Ty vole. Nevím, fakt nevím. Rady. Nemám radar, myslím. Radar, myslím, že ne. Edgar. Ale no tak. Není jak mě. Oh! Teda, žena štěstěny. Ty bláho. Ale tak se jednou naučíš. Jednou se naučíš. To není zas tak složitý. Pluje mi do rány. Ty vole! Zkusím vy to, ale úplně, že... Tak jsem ho tak měl tam krásně to. Daj mi chvilku. On se tak krásně ještě točil, víš? Ano. To nevadí. Jenom za dvojku. Ježiš. Baterie. No tak co, budeš rychlej? Dvě citadelky do Edgara. První dva zásahy vůbec. Teda, jo, ano. Viděl jsi jo, jak mu ubilo? No, viděl. Ty. Co to je? A zase mu bylo
Protože je tady co? Protože je tady gearing. Ty vole, se mi ztratil. A mohl byste mi někdo pospomoct s Ušakovem, prosím, tak? Docela akutně. 26, já mám dostřel 24. Ale ten Ušakov by tě neměl nějak moc ohrožovat. No nevím. Na 5 kilometrů. Já bych řekl, že mě teda teď jako jde ramnou. Bacha na toho Geringa, je tam někde poblíž. Já vím, ale no, ale na pět, jo, jsem vlastně na pět. Právě. No, krása. Ty vole, on přibrzdil, to neplatí. Já jsem idiot. Fakt, že jo. To, co snad není pravda. Proč? Místo toho, abych si počkal, že jo, když mám... Abych mohl střílet oběma věžema, že jo. Tak střelím jednou a netrefím se, logicky. No nic, děkuji za hry. Ještě to bylo špatný. Tak jo, tak čau, teda no. A děkujem. O, já jsem dostal counter, ne? To je. No jo, no. Gearing je v Bčku. Jo, a vidíš. Je další gearing, tu surfa? Jo. Ne. Trošičko odradíme. Tak se mějte, čau, čau. Jo jo, čau čau. Ha, Adriatiku. Hej, jdou ti torpy. Jo, takhle, on je v divizi, vole. Kamina. Mistra Dysera. Jejda. Tam někdo dobře do něj trefil, ale... Au, teď to bude bolet. Je, už si ho dostřílej. Vaj, hořel stejně tady. Horší je, že mě teďko gearing svítí, vole, a to... No, to je gearing, a je to Adriatico. Hanover se na mě vykašlal.
Ten zdrhnul, vole. Zkusím na to ohájit. Proč ne? Pošli mu to tam pěkně, já ho budu natahovat na sebe a... Zpomalil. To prdel radar? Jo, tak San Martin má. Přichytnu. Pěkně. Ups. No, oni jsou v divizi, aha. No jo, no. Že by? Jo, ten je krása. Jo, výborně. Ty vole, jenom mě to lízlo. Dunkem by mohl začít kepovat. Vám, že oni mají 3DDčka, ty vole. Ach, bože.
mu tam pustí torpy, vole, prdeli, vole. Ty vole, on to vypnul. To Zetko to vyplo. To je AFK, vole. To je dobré, no. No, ale mu to spadlo, jedno z toho. No, jasně. No, ty kokso. Štěstí, neštěstí, jo. A jo, jestli snese ještě teďka toho Hanovra, tak je to konečné. Nevím, jak dlouho nabít to pera. Ano, Verdeno, přistav. To prdele. No. Ty vole, teď jsem to byl... Ne, proč střílí? Ježíši Kriste. Tohle bych štěstí, jak rozumím, že se proč střílel, ty vole? Čau, čau! Ještě mu dal smoke, vole. No. Vůl toto. Ty si dal i svůj. Myslíš? Jo, protože jak on začal po něm střílet, tak on dal smoke. Mhm.
Ano, prosím, poslouchám. Já už svítím, takže vyjel ze smouku. Taktice, jak hrát ponorky? Ono trefil, ty vole. Pochválit. Pochválit. To přetaktizoval. Taktiku... Nejprve bych to zkoušel v těch v kooperativních bitvách. Takže určitě bych to nehrál hned na ostro, abych kazil bitvu normálním tom. Takže zkoušíš, no. Tam jde o to prostě zjistit si veškeré informace o té ponorce, to znamená spod, jak hluboko se dokáže potopit, jak blízko se můžeš přiblížit a tak dál, na jak daleko máš torpéda, jak jsou rychlí ty torpéda a tak dál, to všechno se vším to... Jaku, ahoj! Všechno se vším souvisí. Takže ty jsi měl Stalina... Ne, dáme si... Hele, zkusím... Montánu už jsem mi dlouho nejel, tak ji trošku provětráme, i když to mi nějak nestřílí, nebo nechce střílet. Live, čau, ahoj. Jedině tak, Kingsware, jako já je taky zkouším jenom v kooperativkách. I letadlovky, i to... Protože proč kazit ostatním hru tím, že prostě tam zahyneš hned, že tě vytorpí, nebo no. To není žádná ostuda. Lepší v kopkách trénovat, jak jít do ostré bitvy a pokazit to ostatním. To je celá to. No. A kam pa pojedem? Pojedem doleva, B a kolem Cčka a tak. Ty tam ukážeš párkrát bůček a... No, právě. Že jo? To už nedojedu, ale do Cčka. Možná, jo. Lus. To byl taky dobrý klan kdysi. Co jede v té Napoli. To byl taky jeden z vyhlasných klanů. Tak jako WoP, tak je to... Jinak tě obdivuju samozřejmě, Kingsware, protože opravdu mít nervy na to trénovat právě s těma ponorkama, nevím, mě ty ponorky absolutně nesedí a když je potkám ve hře, tak jenom nadávám, takže... Jamie to se rozsvítilo na chviličku. No.
a já už svítím, heč. Na moře, já neříkám, že nepatří. Tak jo, no. Ach, tady je ponorka potina. Jasně, za 14 krásně jsem se dostal. Jo, je tady, no vidíš to, tak to je paráda. No vidíš to, matková. A nic. A nic, vole. Jo, je tady, no. Pěkně to poslal, ty vole. Spapáš? No, ještě jedno. To by nebyl já. No a teďka chytnu v Montany. Ty vole. To je prostě krásné. Jak ty tam tak dobře stojíš, ty vole, že? No chtěl jsem to, jako, že mi to ten... S tím, no... S tím kola pouku, ne? Tak jsem to vědno. Prostě protože s těma APčkama nedělám vůbec nic. Takhle mám aspoň nějaký damage. Já prostě s těma APčkama neudělám nic. Mě prostě já neříkám, že ponorky jako patří jako na moře, ale naváděné torpeda to je největší pičovina, jaká mohla soráč. Tak ty už jsi jim? To je... Jo. Aktivoval jsi tě sice kapitána. No, nenadlouho, no. Mi to letí od Yamata, výbor, tak jako, tak je to skvělé, tak to má být. Hlavně, že tady máme ponorku, máme tady Dedo, no tak, to je prostě paráda. Dostala. Ale to je všechno. Awaiting instructions. To je úplný prd. No, 1350, no.
Úplný prd. Aspoň dekepy sbírat, když už nic. To jsou tak směšný zásahy, že... Mě to povídeš. No, konečně. No. Ale to byla náhoda. Ty vole, jak muž... Jasně, tam ještě fúlová. Já vole. Já vím, že jsi tady, vole, ty zmrde malej. Sprastej, vím tam, u bokem. Tak tyhle už chytím, ale. Tak jsem ho nestrestal. Strestal DDčko. Tady seš, vole, Somers, vole. Tak jsem prdeli, vole. Jak Baťa s dřevákama, vole. Jedna, druhé, třetí šup a stala vista, baby. Mám záplavu, vole, hovno z toho. Ach jo, ty vole, takhle byl by skončit, vole. Kam ta Montana už není to, co bývala, vole. To vždycky vydržela.
si mě úplně s přehledem zapálí, vole. Ještě VNSka tady, no úžasný. Luxu, no, zní. No jasně. Ona má silnější ten, jak to. No, proto já nerad hraju tu Montano, protože s ní nastřílet těch 100 000, tak nebýt héček, tak si ani nenastřílím. Oh jo. No. A oni mají Montanku krásně. Celkem slušně v formě Yamato. Jo. To už asi ne. Ninjas je poloviční, co čtvrteční. Ha. Jedna salva od Yamata a jede. Nebo to. Ta se dobře dohýlovala, ta Montana, vole. No. Paní Luxusně, vole. Ty vole. Kdyby se... Ne, on to poslal v jedné řadě, vole. No, ale chytlo to. No, tak a seš synem smrti. Tak, teď si najdeš do torpéda, lup, ne, dobrý. No, i když těma apečkama by jí mohla ublížit. No. A dobře udělaný ty sek. Oh, pěkně. Že by ta Lucka přece jenom něco to. To bylo hezky jako. No. Tak naše ponorečka asi končí. No to víš, že jo. A myslím, že i ta. Přežil za zrakem. Přežil, no. Tak, jak jsem říkal na začátku, Luz byl celkem dobrým klanem, no. Nevím, jak jsem na tom teď, ale hráč předvádí přesně to, co jsem od něj čekal. No, ponorka končí. Bum. Škoda, že už se nemůže to... No, končí, dívej se. Půf. Půf. I když Dark člověče takhle jel naproti Yamatu a vedle jela Montana, on Yamato ustřílel a Montano vytorpil, takže... Ale tady už nemá šanci, jo. No, tak na to jsem já zvědavej. Na tenhle souboj, vole. Plesk. A jaká byla napolka? Bum. A dívej se, ale jak statečně bojuje, vole. Já jsem dal tu pochvalu.
škoda, no, já má to stačí nabít. Dívej se na to, ty vole. No tak. Jedna salva, ty vole, a Montana je v hajzlu, vole. Ale healuje dobře, vole. No, vidíš to? To je dobrý. Ten to zahrál luxurózně úplně. No. Škoda, ty vrdě. Ten to fakt zahrál dobře. No jo, on je to taky fialka. Ale zahrál to dobře. Opravdu to zahrál dobře. Tak, jo. Je na čase v tom nejlepším přestat. Takže vážení a milí. Já se s váma loučím. Děkuju moc za pozornost. Děkuju moc za projevenou důvěru. A budu se zase na vás těšit. Samozřejmě o tom, jak jsem mluvil o tom streamu, tak ten samozřejmě v plánu je, jenom nevím kdy, ale určitě to poznáte. Takže ještě jednou, mějte se krásně, mějte se fanfárově. Mám vás moc rád a děkuju za všechno. Takže teď vás pošlu, jo, teď vás pošlu k fialce, která ví jak na to. Takže ještě jednou děkuju za pozornost, mějte se krásně a zase někdy budu se snažit co nejdřív, uvidíme, neslibuju jestli zítra, ale budeme se snažit. Tak se mějte krásně, čau, ahojte.